Dámy a pánové, vážení ústavní činitelé, milí přátelé, kolegyně a kolegové, zvu vás na již tradičním setkání Akademie věd, nejen jejich zaměstnanců a vynikajících vědců, ale taky všech přátel a podporovatelů u nás v Národním divadle, tentokrát po dlouhé době poprvé v nově opravené Státní opeře. Ráda konstatuji, že se právě dnes večer budou snoubit věda v hledišti a hudební mistrovství na pódiu Státní opery. Přeji vám krásný umělecký zážitek. Jsem si uvědomil, že musím dojet z Hvězdárny do Státní opery v Praze a že budu muset odjíždět dřív, tak jsem se dal budíka na 6 a dělal jsem od brzkýho rána. Takže takový trošku spěch a trošku stres. A pak vstoupíte do téhle nádherné budovy. Vstoupíte mezi lidi, kterých si nesmírně vážíte. Jste ve společnosti Akademie věd, která pro mě symbolizuje špičku české vědy, ve společnosti s Národním divadlem, které zase pro mě je špičkou české kultury, a zažijete představení, které vás úplně zbaví toho všedního pracovního dne a dostanete se do úplně jiného světa. A za to moc díky. Já bych rád popřál Akademii věd České republiky všem jejím zaměstnancům do roku 2024 všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví a spokojenosti a samozřejmě i úspěchů, aby ten rok 2024 byl, řekněme, pozitivnější než ten rok 2023. A samozřejmě bych ještě strašně moc rád poděkoval za spolupráci, protože Akademie České republiky je blízkým partnerem a spolupracující institucí Národního muzea. Tvoříme společně vědecké odborné týmy, dosahujeme společně výborných výsledků a my si toho velice vážíme. Já bych Akademii věd hlavně přála hodně mladých, dobrých vědců, který by byli zapálený, který by to těšilo, který by to skutečně bavilo. To je nejdůležitější. Já bych rád Akademii věd do nového roku popřál, aby i nadále vzkvétala, to za prvé, za druhé, aby budoucí předseda nebo předsedkyně byly minimálně stejně skvělí jako ti dosavadní. A za třetí, aby Akademie věd posílila veškeré aktivity, které směřují ke komercializaci a k technologickému transferu. Ať se jí daří. Hodně síly, hodně odvážných pracovníků, kteří se nebojí klást vědu a výzkum na první místo a ubránit se byrokracii. Hodně zapálených vědců, dobrých nápadů a veřejnost, která by chápala, k čemu ta věda je, a politiky, kteří by si uvědomili, že bez vědy to nepůjde.